Joby GorillaPod je neskutečně flexibilní stativ, určený pro kompaktní fotoaparáty. Design je to, co ho na první pohled, ale i z hlediska funkce, odlišuje od ostatních stativů. GorillaPod se totiž skládá z propojených kulových segmentů, v podstatě je celý z kloubů. Na každém kloubu pak naleznete protiskluzový gumový prstenec, který na konci nožiček přechází v pogumovanou patku. Řešení umožňuje stativu vysokou odolnost proti sklouznutí na hladkém povrchu. Zároveň lze jeho nohy libovolně natáčet, takže ho snadno připevníte k zábradlí, větvi, nerovnému povrchu, nařídítka bicyklu, fantazii se meze nekladou. GorillaPod je totiž svou flexibilitou určen především dobrodruhům. Umožní vám pořídit dokonale stabilizovanou fotografii v podstatě kdekoliv. Pogumování je zároveň provedené v různých barevných odstínech a můžete ho tak sladit s barvou fotoaparátu či brašny. Rychloupínací destička je tak nepatrná, že ji můžete na fotoaparátu nosit v podstatě neustále. Z hlavy stativu se uvolňuje stiskem tlačítka Joby. Proti náhodnému uvolnění destičky lze tlačítko zamknout otočením kroužku na stativové hlavě. GorillaPod navíc neváží téměř nic, pouhých 46 gramů. Váha připevněného fotoaparátu by pak neměla překročit 325 gramů. Klasickou alternativou může být model Star 75, vhodný například pro těžší fotoaparáty třídy UltraZoom. A skutečně náročné jistě uspokojí stativ Tripod 40, který snadno unese i zrcadlovku. Stativ je v podstatě příslušenským, ale samozřejmě je vhodné pořizovat ho s fotoaparátem a pořádně odolnou brašnou. S tímto stativem pro vás budou skvělé fotky snadnou záležitostí, v podstatě kdekoliv, a je tak ideální pro cestovatele. Kreativní řádění se stativem GorillaPod přeje tým OK.